Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme pozvánku na můj historicky první livestream a to je livestream za 400 odběratelů. A na livestreamu se mnou bude Jackie.cz. Ahoj. A Jackie vám taky řekne, kdy tento livestream proběhne. Takže livestream za 400 odběratelů proběhne 22.7. neboli 22. července, což je zítra v pátek od 19 hodin. Ano, přesně tak. Budeme se tam na vás oba těšit. Přesně tak a pojedeme na trati 090. Tady s těma 370 jedničkama, ECčka, takže doufám, že se na to těšíte a budeme se teda na vás těšit na livestreamu. Takže zatím, ahoj! Ahoj!